Vyhodnotíme novou službu, díky níž svým ratolestem vždy vyberete správné boty. A to i online a z pohodlí domova. Moc dobře víme, že nákup dětských bot není žádná legrace a už vůbec ne během lockdownu. Proto jsme připravili jednoduchý postup, jak objednat boty pro ty nejmenší bez obav, že vašim dítkám nebudou sedět. Představujeme vám novou službu Dětská konzultace, která probíhá prostřednictvím videohovoru s naším zkušeným personálem. Vyberte si ze seznamu svou nejbližší prodejnu a domluvte se na konzultaci. Jak se na videohovor připravit? Udělejte si s dětmi malý workshop, během kterého zjistíte vše potřebné. Co k němu budete potřebovat? Stačí jen krejčovský metr, tuška a čistý papír. Na zem připevněte list papíru. Požádejte své dítě, aby si na něj stouplo. Za prvé změřte šířku a délku chodidel. Obkreslete siluetu nohy na papír. Délka a šířka. Délku nohy změřte od nejzazšího oblouku paty ke konci nejdelšího prstu. Šířku změříte omotáním krejčovského metru kolem nejširší části chodidla, tedy obvodu prstních kloubů. Pamatujte si, příliš široká bota nohu dostatečně nezafixuje a prsty budou namáhané nadměrným tlakem. Úzká obuv naopak omezuje krevní oběh a způsobuje deformace nohy. Za druhé, zjistěte správnou velikost. Doporučujeme volit obuv o něco větší, než je samotné chodidlo. V prostoru před prsty musí být ponecháno 10 až 15 mm velikostního nadměrku. Polovina tohoto prostoru slouží jako rezerva pro růst, druhá polovina pro pohyb prstů při chůzi. Musíme vás však upozornit, že skutečná velikost boty se může do jisté míry lišit. Je ovlivněna tvarem kopyta, střihem i materiálovým složením obuvy. Řiďte se číslováním, které se používá v celé Evropě a je označeno EUR. Zavolejte nám, vyberte si prodejnu, která je k vám nejblíže a poraďte se s naším personálem o vašich potřebách. Odborníci na našich prodejnách vám rádi pomohou s tvarem a šíří dětské obuvi podle toho, kam bude vaše ratolest boty nosit.